ACC. Je jedno, jaké mu dáte, něco tam dejte. Daj to hybrida, kámo. Vyskúšame hybrida. Jo, klidně. Hybrida neumím. Pre něho tam nejde. Hybrida neznám command. Hybrida dávaj, more. More, na něj neznám dát, command. Můžeš dát hospik a vybrat hybrida a vybere to hybrida pro všechny. Daj, práci. Víte, že mod pr a cc, prostě to neexistuje, co tam píše tyhle blbosti. Teď to existuje, vole, teď vidíš, že to existuje. A proto tam to cc je, viď? Protože AC a CT jsou jiný mody úplně. Neexistuje, to se ti akorát dalo, že jakoby další. Já mám tak Verena, shit jednotky. Dobrá jednotka. Která? Žádnou nevidím. To asi, že to potaháš. A nevím, budeš feedovat? Já mám úplně shit jednotky. Ne. Vole, jak to, že mi nejde poslat boss na mě? Ale bude pro AC. Protože jste tam dali AC. A nejbyl věc CC mode. Nemám hodně. Beren má tohle co sračku. Počkej, to že hlista je na té straně, kde toho chodí víc, když je vlastně... No je teda se to jinak, čau. Peťák. Okay, no, tak... Tak fajn, no, tak já... Já se k tomu nebudu vyjadřovat. A co te... Ale budeme posílat level 1? A tě to těší? Tak to nedám, asi. Jako bych to taky nedal. A to je jedno. Já bych to dal. Myslíš? Ne. Trolem asi těžko. Když možná jo. Jo! Když možná jo, možná ten pavouk by to nějak dál, ale nevím. To nedám, ty vole, nedám to. Aha, ale jako, myslím si, že pavouk, když pošleš trol na pavouka, tak to nedá. Ale dá. Nedá. Nedá. Když kolik mu ubírají, ten troll by mu ubíral strašně moc. Kdybych to nedal taky. Bys musel postavit ještě něco dalšího. Jo, chceš to vidět, tak to nedá? Já to mám moc zkušené. No, tak to vyzkouším, že to nedá. Co jsi hovoril? Co? Nič. To by nedal. Ty to sotvrnal teďka. Ale dál. Beren, pozdraj na toho nuba. Vidíš ho. Niko, prosím tě. No? Co ti mám na tohle říct, jo? Ty třeba máš lotku a já nemám? Jo? A kde myslíš, že jsem ho asi tak vzal? Nevím, vytáhl si super dele. Koupil jsem si ho. Jo, odplatil si. Proč jsi nekoupil ty lotko? Odplatil si systém Aizle. Proč jsi nekoupil lotko? No, to kolik jim prešlo. Bože. 55, 54. Já chcem být na tu stranu. Enxilosu, Volgin Dragon. To je feed. Jo no. Ten to pojede. To je hrozný, s nimi podplácí ten vole systém. Já bych tam toho Spidera asi, ne? No asi. Až no, to nám prachy, já jsem na kajom moc. Ten to fakt nedá, ten to fakt nedá. Tak teď už bych to měl dát. Ne, nedáš. Tam. Nedáš. Tam. Nedáš. Nevíš nic. Když ty jsi dostal taky lotku, se já dobrý. To se krásně challengeovalo. To asi věřím ti. No, chci vidět, jak to začne dávat po té pětce. Když jsi tam dal AC. Já jsem to nestih, ne, já toho taskera musím prodat, protože tam je symetrický. Ne, tak já jsem dostal něco užitečného. Jsi novou mak, jsi novou berené. Já jsem nechtěl. Máte město? Nahoru. Jo, a tak nevím. Nemáme teda, momentálně. OK. Tak jsme se počkat, až dohrajeme. Zlato. OK. To začal hled někomu na piču. Kdo to vůbec je? Peter. To je zlato. A. To není, to není žádný Peter, to je moje zlatko. Ty jsi tam. Dobré, vypadni. Tak je. Mám taky už jsem dobrý jednotky, no. Ne, nemáš. Ale jo. No, já to dal, tomu. Já to dal, ale vole, má jenom 320 value. Pošli, kdo to nedal? Xylos. Jak to nemohl dát Xylos, když měl draka?
To nechápem. Je to chcilo. Dva dinosauři ho ukousali, víš? Počkej, ty jsi tomu nic nepostavil? Postavil jsem. To jsi nemohl nedat. Ale by the way, já jsem vrát všechny moje jednotky a koupil jsem lotko a lotko to dalo samo. Jsi asi genium. Ne, asi. A moc mu teda nezbylo, hele. Je v pohodě, na ty dny to bude stačit určitě. To je infernálek, rozbije. Jsi nope, no. Bych si nebyl jistý. Ale já. Ty si to sice dáš, ale potom to nedáš. Teďka líkneš ještě víc, než si líknu předtím. Ne, teďka nepovolé tři dinové. Ne, ale bude asi... Takže hratě je logi, univerzum. Bude asi 30 lučišnic a 20 prezentů. Ah. A to jsem mohl jít budíčku. Už tě mám do klopu. Já jsem taky safety. Ne, nejsi. Ale teď to skoro si mohl třeba posunout nahoru, ne? Ta symetrie si tam na desky nejí. Ne, ne, ne. Jako, Berene, jsi šnub. Co jsi to řekl? Zopakuj to. Pravdu povedal, co? Zopakuj to. Pravdu povedal. To jsi skurvenej noob, nemáš to rád, zabij protože, se. Protože neumíš dělat symetrii, když to jde úplně klárná. Protože jsem to, musel jsem ho dát, tak já ho dám nalevo, jestli chci. Kdyby jsi to skoro neprodal, tak ho mohl dát klidně nahoru a to by bylo taky symetrický. Ohoho. Pojďte servanti, potahejte mi hru. Neumíš dělat symetrii, Bene, neseš noob. Picháme ty seš symetrie. Picháme einen nekrofil. No. Good for you. Du bist eine Nekrofil. Ja. Já jsem Berenofil. To je to jisté, jak kdyby si šukal mrtvoli. Já, no, nevím. No. Já bych řekl, že je to možná i o něco horší, ale on si to nevěděl. Nevím, drak už není to, co bývá, asi. Dino má 28 HP. Kurvenej Dino. Dino! Xylos to nedal zase jo, když jsme tak dobrý pík na začátku, jak to postál. No draka. Xylosy? Zatím, že chodíte na to druhou líku, když to neumíte, no. Mhm, tím to je. Jo no, já jsem to kliknul, dám. Ale to líknul první kolo. Já jsem to líknul a dám to, že jo, jenom 7 jsem líknul a dám. Dobře. Řeknu ti, co jsem měl já první kolo, jo? No. Všechno mi řekni, ale. Vandé, Pezant, Phantom, Dragonhawk. A dál už nevím. Já nikdo ti nepoznal. Dragonhawk, to je který? Griffon Rider. Jo, to je tenhle. A počkej, jako Varden. Vardenka by to dala. Není Varden náhodou, to jsem jako Griffon Rider. No není Varden jako Varden, chápeš, no? Když Vardenka je na té samé pozici jako Griffon Rider, ne? Ta budova, kde si dělají Griffon Rideri, takhle to myslím. Však, a Vardenka to není ta, co vrhá ty nože? Ale to není ta Vardenka. Ale posledná. Však, a tak jaká Vardenka? Ale to, co jsem ti řekl, to nebyla Vardenka. Tak co říkáš Vardenka, vole? Vanderer. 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 A tak kdo? Ona je trošku mentálně postižená. Kdo je Vanderer? To je takový ten duch, vole, hnusný. Pan Beren, tyjo. To je tenhle sen. A Fantomy, jo? A řekni mi, jak jsem to měl s tím dát. Postavit Fantomy. To ti normálně. Měl jsem tři a nedali to. Měl se snažit. Tři, jo? Ano. Víc je. Postavit si nemohl. A to si nemohl i postavit nic dalšího? Měl jsem k tomu toho pičo pezenty a toho pičo ducha. Tak v tom případě jsi měl, nevím co. A nevím, co jsi měl zapiknout, to bych musel vidět prostě. No přejeli se mě Mikov syndrom. Mikov syndrom. Ještě nepřišli... No, mě se nestihla postavit farmáně. Ještě ne, už dlouho nepřišli, no nepřišli mi jednotky, ještě se bych to takhle nedal, takže já pak nevím co. Teď muselo přijít, abys to nedal. Ale teďka jsem dostal mini, takže jsem spokojený. Mini jsou na hovno. Ne. Jo, tak si zkus postavit mini třeba na pětku, no. Tak já na pětku mi můžu pomoct. No, ne, já jsem myslel na 4, ne na 5. Tak na 4 ne, no, 4 je teďka. Nebo na 8, tam ti hodně pomůžou. Ne, tam může potom prodám. Nebo na bose, tam ti ještě víc pomůžou. Tam jsem už k ničemu, tam to vím, vole, tam může prodám. No, tak prodávat jedno, tak se nevyplatí, ale. Tam pro vybere. Jsem hrozně potvíděný, co se týče Lambru, já jsem si mohl jít bose, já jsem kretně.
Bych to dal. Ty odpaty okola ti budou chodit teďka bossové, jak si nechci. Ale vlastně, já jsem nemožil na bossové, my hraje to práce, co? Jo. A teďka jde fakt. Tak to asi prohrajete, hoši, na druhý straně. Protože já to budu dávat. To se ani nesnažím, no. Tak pojď s nimi, Peter. Protože já to budu dávat, já se nestěžuju, já mám dobrý jednotky. Jupi. Ty máš autka, ty zajímá, že to nebudeš dávat nikdo. Já jsem dostal šit za začátku a šitem to i dokončím. Kdo tady má nejvíc lambru, pověz. Já. Pověz na, kdo na tomhle světě zdejší má kdo je v tomhle světě největší. Určitě to je Xylos, že jo, ten je lambra hodně. Xylos je noob. Nemá 9-6 aspoň. Nemá 9-6. Minimálně. Má 9-6. Tak uvidíme, Berene, jak budeš dávat ty bossy, no, ukaž se. No. To ani do bossové, do prdele. No, lambr, a pak nedáš bossy, no. To je to. Ale ještě nejdou, ještě máš kolo. V pětce ještě nejdou. Máš čas. A pravit svoje chyby. Škoda, já jsem na něj byl přichystaný. S minou. Mě říkáš až teď, Miko. No, přesně tak. Jsem zlej byl, no. Co? Jak to stavíš? Co jak stavím? Ty jednotky. Jak bych je měl stavit jinak? Já nevím. Třeba v řadách. To je úplně normálně, že se tam staví. Medicine Man potom dával buff 4 místo 6, děkuju, nechci. Musím si postavit ghosta, aby dával procentuální HP dolů, že? Ježíš, mě ty protony úplně zpracovali. Mě ty protony úplně zpracovali jak nic. Aha, tak pan protony, proto to dává. Já jsem prohrál protony. No, já jsem tady dostal až teďka na pětku, ale ty protony. Teď jsem dostal Spider, Draka, Necromancery. Vyl se. No, já jsem to nedal, jo. No, bere ne, lambr, nedáš to. Já ty to no, dáš. Já jsem to. Ty dáš, prosím tě. Tak ne, nedáš. Nedáš. Tak ne. Teďka je Fortified Armor, teďka je to těžší. Teďka je to o mnoho 70 těžší. Líkly, tak to jo, tak to jenom říkat. Já mám shit věci, vole. Bozík dokončí. A vymluvě prosím tě. Vždycky dostaneš něco nový. Musím trafný, tak jo, mluvím. Teď jsem dostal. First Armor, Sickness Armor a mít dva gony. No mít dva gony, no vidíš, no. Máš Siege. Ale až teďka jsem mi dostal, jo. Počkej, vy jste dva a líkujete tolik, jo? Ten Xylos musí být hodně nafiděnej teďka. No, taky má 10-5 už, jo? No, lodečko jsem dostalo. Ale to nepostavím, to je na hovno. Věřím ti, Xylose. Já to by ne. Já říkám, že ti věřím. No, já říkám, že já to by ne. No mě věří nemusím. Ale tam asi 8 katapultů a 4 riny. Good luck. Vem. Ne, máte tam 5 rinů, poslal jsem ještě další. Ale tak ten boss, co mi měl přijít na první kolo, se trošku zpozdil, no. Mě taky je dostala tady za opožděný někdo zasekaný vzadu. No taky je opožděnej, no. A já myslím, že ho asi nezabil. Já jsem ho zabil 32 goldů, easy. Ty bossové na tuhle waveu, teda na tyhle pro ACC mod jsou slabší než normálně na pro ACC, takže by to mohlo dát. No, já jsem taky zabil bossa. Ty čtyři se nedají střílet už tak. A já to vivo nedám, no, musíš je botat. No, to se nedá nikdy, jo. My jsme skončili víc, ne machru. No, asi ne. Já jsem zabil jenom bose, vole. My jsme skončili víc, ne machru. Teď budem hádat tu skurvil nejvíc, jo. Už jsme zabili všichni. Osm čeriotek jde, no. Tak tu už asi... Na rozdíl od vás. Lol, pojď. Tak ne. Tak tři mi prošli.
Máme dobrý spell, to dáme. Demolition, nice. Už jsme to Dinga, ty jsi mě ukradl hajzle. Já ho ovládám. Ty ho neumíš ovládat. Ne, ty jo, tady neumí ovládám. Nikdo. Tady to neumí nikdo. No, a teď to říkám, máš vůbec pokus úplně. Jenom já na tomhle světě zdejší umím ovládat. Když říkám, že to neumíš ovládat, půjč mi ho, Brutane. Ne, ty ho půjč mě. Ty ho neumíš ovládat, ty to vidím. Nešahej na něj. Zabij toho healera. Ticho. To je hrozný ten bere, vůbec to neumí. Chcej mi toho tyňale. A ty toho heala. Já ho neovládám, ty ho ovládáš. Jsi slabý, prosím. Ty ho ovládáš. Ticho. Ty ho ovládáš. Ticho, jsi slabý, posral jsi to. Ty jsi to posral, ty ho ovládáš, ty jsi mi ho ukradl. Asi těžko. Ty jsi mi ho ukradl. Ne, my jsme to dali, jo? Jsi ho ukradl, ovládáš to, posral jsi to. Ukradl. Ne, jsi špatně to ovládáš, neumíš to. Mám furt problém, ale ukradl jsem tohle, ukradl jsem tamto. No, jsi zloděj největší, a jak zvedem. No a teď to skončí. Ten konec. Já mám ale ho, to skončí. Já mám to je takový to ticho před mnou, který si můžeš představit, ještě to dvakrát vysereš a to mám. Představ si, že máš hovno, jo? Třikrát ho vysereš, sníž ho a ještě jednoho vysereš, také hovno až mám, jo? Jako musím uznat, že máš dobrý chutě, no ale... A k tomu ještě od vás, ty musíš být asi jako jiný labužník, no. Ještě od vás, vole, dostávám skurvené čajotky. To je next level labužnictví. Vole, tak dobrou chuť, ale... Gordon Ramsay doporučuje 10 z 10... Jestli nějaký fanoušek zrovna jí, tak jako přijde mu dobrou chuť. Tři michelinské hvězdy za to dostal, 10 z 10 špičkových kuchařů doporučuje. Gordon Ramsay prostě hvězdičku. Tři Paul Reichovy hvězdy prostě nejlepší kuchyně. Lajzová kuchyň už ne. Tak, že pustil jsem chariotky. Tak lidi, já jsem to kampiona. Asi dal. Možná to dal. Takže jste to dali, ještě jste nekončili. Já to dal. No, my jsme to nějak jak tak dali. Já to dal. Dobré, tak potom a pouknitě, dobré. 0% bounty, nice. Já to dal, přežili mi dvě jednotky. Ale máme problém, my to můžeme ukončit, protože teďka to Xelos nedá, vybejtíme z Xelosa heal a nebo se dobré, skončí. Potom a prostě poukni, dobré? Komu prošel boss, přiznejte se. Xelos, máš tam kamaráda. Ne, mám prošel boss, prezent, rychle prezent. Prezent, a půj to, Verene, dělej. Ty si apuj. Anarchy, demen. Anarchy, prezent, ano, anarchy. Pere, nepůjč mi toho Kinga už, kurva. Ne, nepůjčím, je to moje hračka. Ne. Dívej, zabil jsem bose, co jsi udělal ty? Co jsi ty udělal ve svém životě? Nič ten kanál, dělej, pojď. Pane bože, ty ho nemůžeš fokusovat. Jsi proč si to healnul, ty jsi retardovaný, pane bože. Proč to děláš, Pere, ne? Protože jsem se nedíval. Kvůli tomu debilnímu fokusu si to musel healnout. No. Ježiš, já jsem zapomněl na farmy za to píš. Ach jo, to je hrozný. Brenne, už neovládáš Kinga. Neovládej ho. Nech mi ho, nech ho mě. Tak já ho healnu, neboj. Ty ho nemáš healovat, ty jsi ho neměl healovat. Jo, měl zbytečně ztratili heal kvůli tomu teď. Stejně jsme vyhráli. No to nevím ještě. Hej, z hovna se vytáhnout nemůžeš, vole. Můžeš. Max se taky vytáhnul zrovna z bronzu až do platiny, tak můžeš. Jo, ale vole, boostem. Tady vole, tady taky vole, boj, boost. No, vidíš, to nefunguje to, opravdu to, že na boj boostem, vole. Ty jsi ještě více v hovnu, vole, než Max v našich hrách, vole. Ne, fuj. To dáš nějak. Možná, nebo ne, už se nevrátíš ani do hry, jsou prdeli. Děkuju, já vím, že jsem v prdeli, já už, ještě mi zbyde boss, 4 chariotky a celá ta levna. No. Super meč. Tak vy se to nedá, to jasný. Beren? Uvidíme Berena. Beren to dá, to skoro OP, no. Já to asi taky nedám, no, ale zapal jsem ho srdku.
Tak asi konec. Tak jdeme poukovat Petra. Easy win. Peťko! Peťušu! Počkej, když jsi to taky líkám k souci. Já vím, že jsi nebyl mutnutý, když jsem ti říkal, že jdu poukovat. Ono asi 10 minut prošlo. Čisto. Petře? Ano. Já vím, že jsi to co nebo nemutnul. Provoke, dej, provoke. Provoke. To je prvouk, a čem ti to pomůže? Ničem, budeš to hrát jako člověk aspoň. Ty to ani stunnout nejde. Prvouk sejme z buffy z bossa, nebude tak silný. Tak můžeš to teleport. Abar, no. Děkujeme. A, easy win. Když dostaneš hovno... Nastavili se pr a co, a ještě to nedají ani. Pičo, já neměl do patilku ani nic dobrýho. No to je vymluvá, myslím, že tam něco měl. Dobře, dáme znova pr a co, vole, takovou kvalitnější jednotky. Ne, teda samé pr a co.